Jasné signály. Takže dobrý den, přátelé, já vás vítám na další tiskové konferenci o zásadních tématech týdne. A poprosil bych vás, milá média, aby se má slova dostala ke všem občanům, protože já neustále vysílám jasné signály. A i přesto jsme neustále peskováni, že nedostatečně komunikujeme naše kroky. Nejprve opět počasí. Ve směs nám zase prší, že by Blaška nevyhnal. Blíží se Vánoce a přetížená Česká pošta vydala jasné varování, že pokud posíláte Vánoční přání, je nejvyšší čas. A nyní již k politickým tématům. Zákon o změně penzí. Já jsem byl velmi překvapen, že prezident Pavel váhal tento zákon podepsat. Měli jsme jasnou dohodu, že já jsem ten chytrý, on je ten pěkný. Již jsem se začínal opravdu bát, že začne přemýšlet, ale naštěstí se tak nestalo a prezident Pavel nic nevygumoval. Váhala novinky CZ. Proč si myslíte, že váhal podepsat zákony o penzích, pane premiére? Na to je úplně jednoduchá odpověď. Prosím vás, byl na depilaci podpaží a manikůře, čili nemohl držet pero. Jednoduché. A o čem vlastně změna zákona o důchodech je? Ano, tak například jsme zpřísnili možnost jít do předčasného důchodu. Takže, abych to vysvětlil do předčasného důchodu budou moci pouze například těžce pracující horníci, kteří mají jasně a prokazatelně odpracovaných 50 let v dolech. A jak Jurečka zjistil, to ještě nikdo nedokázal. Takže. Na Pardon, na stát se můžete spolehnout. Znížíme důchody tak, aby se zkrátka nemohlo stát, že někdo, kdo měl tři zaměstnání, pracoval 16 hodin denně a odváděl na sociálku 20 tisíc na důchod, dostal lepší penzi než nějaký chudák dohodář, který neodváděl nic. Prostě ty nůžky nemohou být takto rozevřené. A to my raději nedáme nikomu nic. Jako ODS, čili pravicová konzervativní strana, se hlásíme k tradičnímu odkazu našich rodičů. Všichni občané budou mít všechno a zároveň všichni hon, rovnocené podmínky. Viktorík, Future.cz. Jak v budoucnu důchodci přežijí s malým důchodem a vysokými cenami? Tak na to existuje jasná odpověď. Nepřežijí. A o to nám jde. Do 20 let zde nebudou žádní důchodci. A to zachrání mladou generaci, která nechce pracovat. Naši koaliční partneři z liberálních stran to vítají, neboť mladí lidé místo zachraňování důchodců budou moci sbírat odpadky v brazilských pralesích a nebo na pláži navštěvovat a propagovat záchody pro 64 pohlaví. Sládek Brno CZ. co říkáte tomu, že podle průzkumu jste nejhůře hodnocená vláda v historii, pane premiére? No tak já bych řekl, že to je naprosto relativní. Takovým průzkumům já opravdu nevěřím. To je jako s hodnocením nového seriálu Eliška a Damián, který má 7% na ČSFD. A přitom Emma Smetana je tam neuvěřitelná. Seriál je plný skvělých laciných gest a kliše, kašírovaných papírových kulis. A přesto se v tom ztratila strašná spousta peněz. Takže se evidentně inspirovali naší vládou. Je to kvalita nepochopená občanem a divákem. Já trvám na tom, že smetana umí hrát stejně dobře jako já vládnou. Horší je, že nejen naši kulturu, přátelé, ochromil rozchod Jaromíra Soukupa s Agátou Hanychovou. Kurs koruny se kvůli tomu dostal na samé dno a možná nás budou chtít vyloučit z NATO a z Evropské unie. Pro záchranu vztahu jsme ovšem udělali naprosté maximum. Jurečka hlídali jejich děti, Síkela půjčil Soukupovi na dluhy. A Lipavský zháněl zahraniční investory, kteří by koupili televizi Barandov. Všemarné. Těžko říct, jestli televizi udrží nové pořady, rozchod Jaromíra Soukupa, alimenty Jaromíra Soukupa, či střídavá péče Jaromíra Soukupa. Jediná záchrana pro kulturu a celou zemi bude, když si Agáta Hanichová najde nějakého jiného mediálního tigra bez dluhů, který ovládá mediální trh a zachrání náš svět. Kazmo, už znáš Agátu?